Takže MD02. Pak tady máme MD04. To jsou opravdu malinké šroubečky. To se mi nějak vůbec nedaří, ale jo, už je to dole. Nalepíme. Tak. Že máme tady pneumatiku Goodyear. To asi potom bych to mohla aj vyznačit. Jaký tam asi je něco. No a potom bílou barvou popsat, to by nevypadalo špatně. Tak, no, jak jsem říkal, a tady, tak právě kdyby disk byl klepnutý, asi najel někam na obrubník, ale tak stává se, ale je to opravdu těžké to někam hodit, její sklo rozbiju. Tak, co máme? Takže teď se budeme snažit zapasovat. No, tohle asi půjde do teplé vody, bych řekl. Protože ta pneumatika je opravdu pevná. Změkčujete pneumatiku 2.2 podle popisu v ksete. Sice nevím, kde je strana 12, když tady myslím, pneumatiky na ráfekoli nahřejte například vložením do teplé vody. Takže já si půjdu asi nahřát vodu do misky a změkčíme ji. Tak, donesl jsem si horkou vodu, tak dáme to do ní nahřát, dáme to bokem, ať se nám to tu nekouří přímo do kamery, aby nám se to nezamlžilo. A jo, možná se zamlžilo, těžko říct, uvidíme. Dobrá, ježiš. No tak zatím budeme pokračovat dál ve stavbě. Když se nám to trošku nahřeje, máme čas. Máme rameno. Aha. Tak to je taky kovové. Jsem počítal, že to bude plastové, ale je to kovové. Tak. Brzdový kryt. Ten už je plastový. Tady má třep. Tak to je jenom takové rovnůstka, když by se to nasazovalo, tak by to tam potom plplo. Takže kryt. Díváme. To je moc. A. A tak jak se dívám, tak ono to v podstatě ani nejde jinak dát, protože je tu větší otvor. Tady je vlastně větší otvor, tady je menší a ty kolíčky, když to tak nejde vidět, tak ten je širší a ten je užší. Takže ono, i kdyby to člověk chtěl dát nějak jinak, až zkusíme to, tak zaprvé to ani není ta rosteč, že by to šlo jinak, ale ještě jsou takhle oddělené. Tak, vezmeme ještě, to by měl být brzdový kotouč, ten nasadíme,
Tak, tady jsme měli takhle připravené. A tady... Tak, tady máme třmeny krásné udělané. Je trošku otřep tam. Trošku to zaděláme. A jelikož to není, jak se říká, chrom, ale spíš jenom takové stříbřenka, tak to uděláme. Tuškou to opravíme, ten tu retuš. Tak. Třmen tady nasadíme a přišroubujeme, a to je vlastně, to bude šroubek MD04, což je tady tenhle ten malej prťavej. Vůbec se mi to nelíbí. Ještě uvažu, že bych ty třmeny trošku si s nima pohrál. No teda tak to je malé. Na to ten přiložený šroubovák opravdu. No, tak to. To tam točí, tak bychom to už měli přidat k tomu kolu, ale kolo se nám nahřívá, takže uvidíme. Je to horké, tak uvidíme. Moc to nepovolilo, to je to měkčí. Ale ještě to tam necháme. Tak, ale tak to je teda opravdu natěsno. Hodně natěsno. Tak, opravdu hodně natěsno, to si teda řekněme. To je teda paráda. No, ale... Teda, ježiš, přesně, tak po nějakém dlouhém přemlouvání několikrát jsem to namáčel, vyndával, tak je tam kolo zasazené, no tak to je paráda, ale teda to byl porod, že to je kus gumiska a opravdu, musím říct, že tam bylo hodně materiálu a ta pneumatika je přece jenom taková, není pružná. No. Co jsem dělal třeba na Škodovce, tak tam byla taková pružnější, menší bych řekl, ale jo, už je to dobré. Tak, ale jo, super. Teď už v podstatě poslední, co nás ještě čeká. To jsem si říkal, a to bude rychle, to bude hned. No, tak asi ne. Takže. Tak. Se mi vybila kamera, tak uvidíme. Tak, pneumatiku máme nasazenou. Paráda. A budeme dělat poslední krok. Je tam spousty vody, koukám. Musím ještě nějakou dobu vytékat. Nasadíme a přišroubíme to MD2, takže vezmeme MD2. MD2, šup. Trošku hezky. No.
namažeme a přitáhneme. Tak a třešnička na dortu bude znak Shelby Cobra. To tady. Jako je to pěkné, nevím, jestli to půjde vidět. Tak tam opravdu vidět. Cobra. Pěkné. To už jenom tady je teda tady je odříznutý otřep. Tím je strženo vlastně i to chromování. Ale tak vytáhneme tekutý chrom. A jenom to jemně lízneme. To je konové. Tak. A krytku jemně zatáhne. Tak. Část číslo 2. Přední levé kolo je hotovo. Tak, to je paráda.